Čau lidi! Protože se u funkcí více proměných a trojných integrálů často setkáváme s rovnicemi různých ploch, tak by bylo fajn poznat, které rovnici odpovídá jaký graf. Takže se podíváme na rovnice a grafy koule, kužele, různých valců, hyperboloidů a nebo obyčejných rovin. Jdeme na to! Asi nejjednodušším a nejzákladnějším typem funkce dvou proměných je rovina. Ta může být zapsána několika způsoby. Jeden z nich může být obecná rovnice roviny, to znamená třeba 2x plus y plus z minus 6 rovná se 0. Jo, tohle to známe z analytické geometrie. Nebo stejná funkce by mohla vypadat třeba takhle. fxy rovná se 6 minus 2x minus y. Zde jsem to z nahradil jenom fkem a vyjádřil jsem si to z. -ko. Jo, z -ko by se tady taky mohlo rovnat 6 minus y minus 2x. V obou dvou případech poznám rovinu podle toho, že x i y je tady na prvou. Teďka jak to zakreslit? Mám dva způsoby. Buď použiju nějaký grafický program, třeba tento, a vidím graf té funkce, což normálně v hodinách matematiky asi nemáme. A tady jenom řeknu, že ta červená osa je x, -ová, y -ová je ta zelená a modrá je ta zetová. To, co potřebuji ale umět, je mít aspoň představu, jak ta funkce vypadá na papíře. Jo, protože když dělám a, třeba meze utrojených integrálů, tak si to potřebuji aspoň přibližně zakreslit. U je nejjednodušší způsob nalezení průsečíku s osou x, y a z. Tam nejlépe využiju tuhle tu rovnici a průsečík s osou x najdu tak, že vím, že ta osa x má y i z, a z souřadnice rovnou 0. Takže když za x a y dosadím 0, tak 2x minus 6 rovná se 0 a x mi vychází 3. Fajn, takže tady si zakreslím trojku, tenhle ten bod patří do toho grafu roviny. Potom průsečík s osou y, tak ten vznikne tak, že z a x souřadnice je rovna 0. Takže co tam vyjde? y minus 6 rovná se 0, takže y rovná se 6, to je souhradnice y průsečíku, takže ten si dáme tady. No a s osou z ten průsečík vznikne tak, že za x a y dosadíme 0. Tím pádem z minus 6 rovná se 0 a z-ová souhradnice toho bodu je 6. Takže máme bod o souhradnicích 0, 0, 6, ten je zde a můžu si aspoň zakreslit, průsečnice té roviny s rovinami xy, xz a zy. Což když se podíváme na náš graf, tak to tomu zhruba odpovídá. 0, 6, 060 zde 0, a 006 ten máme přesně tady. U složitějších grafů si pak budu schopný pomoct metodou řezu. Metoda řezu je pomůcka, která mi z předpisu, o kterém vůbec nic nevím. Jo, třeba z rovná se x na druhou plus y na druhou. A ta metoda mi dokáže dát o tomhle tomu předpisu nějakou informaci tím, že jednu z těch proměných zafixuje. Což znamená, že si ten graf řízne. Kdybych si třeba vzal tu rovnici roviny a zafixoval bych si jednu z jejich proměnných třeba na hodnotě y rovná se 3, tak já tady de facto udělám rovinu, Y rovná se 3, a jako průnik těch dvou ploch mi vyjde nějaká křivka. V tomhle případě by to byla nějaká přímka. Což tady u té roviny mi to moc nepomůže, protože vím, jak zakreslit rovinu, ale u složitějších ploch už to může být celkem k pomoci. Zkusme si třeba zafixovat z. -ko. Říct si, že z bude číslo. Třeba 4. Jak ta funkce potom bude vypadat? 4 rovná se x na druhou plus y na druhou. Což znamená, že když se podívám do z rovná se 4, tak to, co tam vidím na řezu ve výšce 4, je kružnice o poloměru 2. Takže tu tam zkusím zakreslit takhle. Když to z zkusím zafixovat na jinou hodnotu, třeba na jedničce, tak vidím, že v řezu ve výšce 1 tam vidím kružnici o poloměru 1. Takže tam bych viděl něco takového. Takhle si můžu nařezat ten graf a dostávat z něho jednotlivé řezy. A já tak to můžu řezat nejenom v zetu, ale i v dalších jiných proměnných. Protože to, že mám nad sebou na kružnice, mi ještě nedává informaci o tom, jak ten graf bude vypadat. Protože takhle bych si zatím mohl říct, že to vypadá, že to bude kužel. Ale my si teďka ukážeme, že to kužel není. Uvidíme to rychle, když si řízneme tu funkci v x rovná se 0. V tu chvíli ten graf bude vypadat z rovná se y na druhou, což je parabola. Tím pádem, když udělám tím grafem řez x rovná se 0, což je vlastně rovina x, y, tak vidím parabolu a dostávám zde něco takového. Tím pádem grafem této funkce je paraboloid. Zkusím to tu dát trochu lépe. A zde vidíme, že pokud bychom se na ten graf dívali z vrchu, tedy z řezu, který je rovnoběžný s rovinou x, tak dostáváme kružnici. A naopak, pokud bychom se dívali takto, tak vidíme parabolu, což je ten směr, kde jsme řezali x rovná se 0. Takovému to paraboloidu, který jsme viděli, se říká rotační, protože na jeho řezu vidíme kružnici tohle to je obecný zápis, kdy jenom říkám, že tady před x a y na druhou musí zůstat stejné číslo. Pokud bych měl paraboloid typu z rovná se 2x na druhou plus y na druhou, tak na řezu, kdybych si třeba za z dal dvojku, tak už nevidím kružnici, ale elipsu. Takže by to byl takový, no, prostě paraboloid na řezu s elipsou, nebyl by to ten klasický pro funkce více proměných platí všechna pravidla, co se týče posuvu, jako u funkcí jedné proměny. To znamená, že pokud mám funkci x na druhou plus y na druhou minus 1, tak to znamená, že ten paraboloid má vrchol posunutý o jedničku do záporných hodnot. Takže ten vrchol už nebude 0,0,0, ale 0,0, minus 1. Takže bych to potom zakresloval zhruba takhle. Nebo můžeme mít posuv jiným směrem, třeba v y směru. To taky známe. Mohl bych mít paraboloid z rovná se x na druhou plus y minus 1, to celé na druhou. A no, tady třeba už nic. Víme, že když je číslo té proměněné, tak je to posun ve směru té proměné. Takže tady ten vrchol bude mít souřadnice 0, 1, 0. Takže ho tady posuvám vlastně o jedničku. Doprava. Takže všechny ty posuvy, které jsme znali, tady platí. No a teďka už půjdeme rychle na všechny ostatní grafy, kde vám ukážu, jaká rovnice odpovídá jakému grafu. Začneme od těch jednodušších. Třeba kulová plocha. Tady vidíme, že součet druhých mocnin x, y i z mi dá nějaké číslo na druhou. Třeba taková rovnice x na druhou plus y na druhou plus z na druhou rovná se 9. Tím pádem poloměr je 3. Můžeme se to ukázat tady na... Kam ho dám? Ja, třeba tady na tomhletom grafu. Já vidím koule o poloměru 3. Další plochou je elipsoid. Jeho normovaný tvar vypadá takto a my bychom třeba mohli obdržet rovnici, která vypadá ve tvaru 4x na druhou plus 9y na druhou plus 36 z na druhou rovná se 36. A já teďka tvrdím, že tato rovnice mi předepisuje elipsoid. Jak jsem to ale poznal, když ten normovaný tvar vypadá takhle. Vidím, že jsou zde kladné druhé mocniny x, y i z, což by mohlo naznačovat tu kulovou plochu, ale u kulové plochy si můžeme všimnout, že tady je vždycky stejné číslo před x, y i z. U elipsoidu není. Takže ten figle, jak dostat ten normovaný tvar, je ten, že vydělím 36, klu, tedy se na té pravé straně pokusím dostat jedničku. Fajn, tím pádem tady dostanu toto, tady by měla být devítka, tady čtyřka. No a to A, B, C jsou délky hlavních poloos toho elipsoidu. Podíváme se na obrázek a vidíme, že délka zatové poloosy je 1, to Máme zde x je odmocnina z 9, což je 3, a y je odmocnina ze 4, což jsou 2. To z mých zkušeností dělá lidem asi největší potíže, jsou válcové plochy. Válec o poloměru 2 může být zapsán touhletou rovnici. A vidíme, že tady něco chybí. Tady není žádné z. -ko. A právě to lidi máte, protože si řeknou, že tohle vypadá jako rovnice kružnice. Protože pokud bychom byli o funkci jedné proměné, tedy v grafu 2D, tak tohle by byla rovnice kružnice o poloměru 2. Ale když jsme u funkcí dvou proměných a v 3D grafu, což musí být předem řečeno, tak grafem tohodle je válec o poloměru 2. Protože když tuto z není, tak co mi o tom říká metoda řezu? Ta mi říká, že ať už zetko je jakékoliv, ať jsem v jakékoliv výšce na té zetové ose, tak na řezu vidím kružnici o poloměru 2. Což zde hezky vidíme. Válec o poloměru 2 a kdybychom udělali řez v jakémkoliv zetu, tak vidíme furt tu kružnici o poloměru 2. Válce ale nemusí být nutně symetrické podle osy z. Mohl bych mít klidně v rovnici y na druhou plus z na druhou, rovná se 1. Což zase, co bych si řekl, že to je? Bez ohledu na to, v jakém x jsem nebo stojím, tak vidím kružnici o poloměru 1. Takže bych si to mohl zakreslit jako kružnici zde. Válec dozadu, tady další kružnici. Já takhle od ruky bych si mohl načmárat válec, který je vlastně symetrický kolem osy X. Vždycky u těch valcových ploch ta proměna, která tam chybí, tak kolem ní je ta plocha symetrická. Tady nám chybělo X, takže ten válec byl symetrický kolem osy X, tady zase chybělo Z. Ty válce, které jsme viděli zde, byly rotační. Na jejich řezu jsme měli kružnici, ale my můžeme dostat i válcové plochy nerotační. Třeba plocha, které já osobně říkám parabolický válec, nevím, jestli to je úplně přesný terminus technicus. A tak bychom mohli mít třeba rovnici y minus x na druhou rovná se 0. A vy byste si mohli říct: Tak tohle vypadá jako parabola. Ale opět říkám: jsme v grafech dvou dvouproměných, ty grafy jsou 3D. Takže bez ohledu na to, v jakém zetu jsem, tak vidím tu samou parabolu. Což na grafu si můžu představit tak, že tady si nakreslím parabolu klasicky. Y rovná se x na druhou. A mám tady mrtě parabol naskládaných nad sebou. Jo, ty stejné paraboly. Takhle bych si to mohl spojit. A takhle potom při písemce mám aspoň tušení, jak ta plocha vypadá. Pokud byste chtěli trochu hezčí obrázek, tak parabolický válec od programu. Jo, vidím, na nařezu parabolu a takhle mrtě parabol nad sebou. A takhle těch válců může být mnoho tvarů. Mohli bychom mít třeba rovnici x na druhou minus y na druhou rovná se jedna. Což zase, pokud bychom si vzpomněli na grafy funkce jedné proměné, tak tohle to je hyperbola, která vypadá zhruba takhle. Ale protože já teď říkám, že toto bude graf funkce dvou proměných, tak dostaneme de facto hyperbolický válec. To znamená, že my vezmeme tyhle ty dvě křivky a vysuneme je jakoby z obrazovky ven a dostaneme tady tento graf. Když se na něho díváme zhora, tak vidíme zhruba ty hyperboly, které jsme měli u grafu funkce neproměné, akorát jsme je vytáhli ve směru osy Z, takže takový hyperbolický válec. Poslední z těch častých ploch je kužel, respektive kuželová plocha. Kuželových ploch může být mnoho typů, ale my se budeme zabývat tou rotační, tedy tím, klasickým kuželem, který má na kolmém řezu kružnici. Taková kuželová plocha má u Y a X stejná čísla. My se s těmi kužely potkáme asi s rovnicema tohoto typu. Buď Z na druhou rovná se třeba X na druhou plus Y na druhou. Takový graf by potom vypadal takhle, přičemž ta kuželová plocha má svůj vrchní a spodní část. Jsou to vlastně takové dva kornouty Nasazené na sobě. Nebo, možná ještě častěji, se setkáme s vyjádřením kůžele v této formě. Tedy odmocnina x na druhou plus y na druhou rovná se z. V tu chvíli ten graf vypadá úplně stejně jako zde, akorát, že se jedná pouze o tu vrchní polovinu. Jo, protože máme tady odmocninu, odmocnina je vždycky kladné číslo, takže to setko můžou být pouze kladné hodnoty. Potom pro sférické souhradnice je dobré vědět, že pokud máme tuto rovnici kužele, tak úhel, který zde svírají tyhle ty krajní přínky, je 90 stupňů. Takže to by byly ty nejčastější plochy, se kterými se budeme setkávat hlavně u trojných integrálů. A jenom nakonec bych tady zmínil jednu atypickou funkci, kterou zmíním u lokálních extrémů, tak bude fajn vědět, jak vypadá. A tou plochou je hyperbolický paraboloid. Jeho rovnice vypadá třeba takto, můžou tady být i další čísla, jako 2x na druhou, minus 3y na druhou, ale základ je prostě ten, že z se rovná rozdíl druhých mocnin x a y. Graf takové funkce vypadá zhruba takhle a nenadarmo se mu říká sedlo, jo, protože on tak vážně i vypadá. A tady bychom asi mohli sednout, je vlastně nohy hodit tady doprava, tady doleva. Jako nasedlo sedlo u koně. A matematicky se i tomuto tvaru, který je kolem bodu 000, sedlo také říká. Všechny základní grafy tedy už máme naučené, víme, jak vypadají jejich rovnice a jejich grafy. A já se těším na slyšení u dalších videí school.cz. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ funkce více proměnných a operace, které s nimi souvisejí, prosvědčit ještě lépe, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Věnuju se tam hodně příkladům na parciální derivace, gradienty, lokální vázané i globální extrémy. Prostě všemu, co na zkoušce s funkcí více proměných potřebuješ. Měj se!